Lukáši, moc gratuluju, nakonec jste udrželi čisté konto. Jak moc ale bylo složité ubránit Liberec? Tak děkujeme. Složité si myslím, že jsme si to spravili trošku sami, protože jsme odlavili od také naší hry. Myslím si, že prvých 30-35 minut jsme to všechno plnili. V tom prvom polčase potom jsme trošku z toho ubrali a pokračovali jsme bohužel v tom druhém polčase a jsme ztráceli jednoduché lopty a potom se to na nás všechno tak nějak valilo. Každopádně to čisté konto může to přidat na sebevědomí i pro příští zápasy a navíc jak moc sebevědomá je teď Sparta potom, jak hráli ostatní týmy, jak hrála Plzeň, která remizovala, Slavie prohrála si hlavou. Tak já si myslím, že v prvom rade musíme pozerať na seba, vieme, o čo hráme a v podstate každý ten zápas je pre nás veľmi dôležitý. To, že sme udržali nulu, je čerešnička na torte, keď to tam zaváňalo, ale hovorím, že to sme sa do tých zložitých situácií dostali sami. Shodneme se asi na tom, že náročnější byl pro obranu určitě ta druhá půle. Čím si vysvětlit ten tlak Liberce? Byla to teda jenom chyba Sparty, nebo cítíš i to, že Liberec přidal? Já si myslím, že na naší straně je větší kvalita jako na straně Liberca a myslím si, že bychom měli tu kvalitu ukázat. Keď to išlo těch prvních 30 minut, tak si myslím, že to išlo po celý zápas. Samozřejmě nějaké chyby tam boli alebo môžu byť. Aj samozrejme Liberec mohol pridať, mohol na nás vytvoriť väčší tlak, ale mali by sme si s tým viac poradiť. Aj keď pokazíme nejaké lopty, tak by sme skôr sa mali z toho tak nejak pobrať a nekaziť ich toľko. Potom to je jednoduchšie aj pre nás a mohlo to byť viacej v kľude a pridať ďalší gól sme samozrejme mohli ešte. Liberec se tam dostal jednou do velké šance, kdy Martin Frýdek musel odkopávat od brankové čáry. Co se tam stalo z tvého pohledu? Popravdě teda si to ani moc nějak nevybavujem, len vím, že Nitu tam skákal do, myslím, že na zemi, jak volalo, to tam skákal před nějakého libereckého hráča a potom už v podstatě Martin Frýdek to vykopával, tak nevím, nevybavujem si to teraz celkom přesně, ale to byla asi největší šance Liberce. Každý fanoušek si teď asi všimne tvého zranění na hlavě, většinu zápasu si hrál s obvazy na hlavě, co se tam stalo? Tak ono to bola lopta do stredu ihriska, kde som bol v podstate neskoro, ale nejak som myslel, že to ešte stihnem, ale v podstate som sa zrazil s libereckým hráčom a v podstate si to odnesla hlava. Mám tam dva stehy, takže som aj za to rád, že to nebolo horšie, že som mohol dohrať ten zápas.